průběžný lídr Biomag Hanácké extraligy, který na 2B umí běhat. Po 14 páde nám vyběhl, základa je vyčištěná a tady nám nic nebrání tomu, abychom šli na medaile, ne-li na vítězství, děti soutěže. Nalevo, nalevo, to tam se... I tady start na poprvé, všechno v pořádku, košíček krásný, voda tam bude. No a voda už se nám rve dopředu. Rozdělovač je na místě, prouďáci taktéž, aj tam nám bouchla hadice, ale stačili jsme srazy, takže obrovské štěstí. Takže zdá Chořelice velmi mladý tým, který podle svých vlastních slov posouvá své limity a můžeme to vidět na vlastní oči. Právě teď tady, myslím si, že borci budou cílet na čas, který bude hodně nízko, a pokud se podaří parádě zestřelit, což se děje, no, 15:47 a napravo 15:23. Průběžné třetí tým Olomoucké došní ligy nám útočí. Na základě té výmotrého fantastický košiče, ta voda bude hodně rychlá a můžeme vidět, že pro nás sleduje borce na brkách. A zavírajíme 15:22, nejrychlejší pokus. SD Otinové z okresu Prostějov nám vlítnul na trať. Tam je to všechno zapojeno tak, jak má být. A voda nám letí dopředu, i když mašina trochu tarokovala. I tak to budou mít kluci krásně zaprdeli, nádherný zkus. 15:13 za třetí místo, je to medaile, je to bronz. Odstartovali všichni v pohodě, Vencav taky spoj úplně v pohodě, voda bude hodně rychlá. No, zatím to vypadá hodně hezky. No, pozor! Zatím nám to v kategorii mužů moc nepadalo, ale já věřím, že kluci z Janovic nám dneska předvedou hodně krásný požární útok. Zatím voda krásná, rozdělovač tam také bude. A teďka už jenom ti prouďáci vepředu, aby to včas razili. Ajajaj. Vzadu se radujeme, radujeme. Já se podívám na ten čas, je to čas. Prozatímní lídr letošního roku Olomoucké noční ligy. Na základě bez problémů, 14:40 je nejrychlejší čas. A tady to nad tím vypadá rozběhlý hodně fantasticky. Uvidíme, co vepředu, kluci, jak se s tím poradí. A já si myslím, že jdeme do vedení. Kluci nám sestřelují v čase 14:79 a 14:72, takže kluci, výborný Bílový CC, odpad průběžně, pátý tým Olomoucké noční ligy, nenechá nic náhodě. Tam jsem viděl poprvé standu zacvaka na základně, ale i přesto to dobíhá. A borci budou mít co dělat, aby tento útok... No, já si myslím, že fantazia, 14:69. No pozor! Dámy a pánové, tak Bílovice nám ovládají dnešní závod čtvrtého kola ONL. Tohle to je brutální. Bílovice a kvalitní tým na 2B nám vybíhá a základna je naprosto čistá. Tady si myslím, že je jasný útok a cíl porazit Odry nebo minimálně brát medaily. Uvidíme, jak to celé dopadne, ale teď už... Ano, já si myslím, je to první tam! Místo. Je to tam! Bodu, první místo. Tak jsme se dočkali, dámy a pánové. Že v Kožušanech to bylo za 17:63, jejich nejlepší letošní výsledek, uvidíme co dneska. Rozběhlé, to je zatím hodně hezký, bečkařka menší zdržení, ale tady nebude problém, tady to můžeme rvát dopředu. Uvidíme co ty proudářky, já si myslím, že by tam mohly být, a teďka už to jenom hezky srazí, no a já si myslím, že budeme spokojenost. Tady by mohla být spokojenost.
Takže holky určitě mají potenciál na to dneska nám ukázat krásný požární útok. Já bych si vůbec nebal. To je krásné 16. Vzadu zatím všechno bez chybičky. Bečkařka je na místě. Rozdělovačka taktéž. No a bude to však. Oj, tam máme pád na levo, ale... No tak, teď jsem se bál nejdříve o levou proudařku, potom o pravou, ale naštěstí holky zvládly dokončit si, myslím, za mě hodně dobrým čase. Nalevo 16.79, to jsme viděli. Takže rakety z Dolní Libiny nám odstartovaly, jaké na poprvé. Vidíme vypůjčenou strojnici z Oder, ta to zvládá perfektně. Voda už se žene dopředu. Rozdělovačka je na místě. No a ty proudařky by tam také mohly být, takže se těšme na pěkný požárníček. Útok, no a holky nám předvedly hodně hezký požární útok a zavírají v čase 17,6. Holky z Koliny nám zdraví do online přenosu strojnici Sapču, která určitě fandí. A možná nám to přinese štěstíčko, protože základna je vymetena a Pecka se s tím vůbec nemusí mazat, protože holky by mohly se stříknout fantasticky. 17.26! 17.26! Velká radost a napravdu. Průběžně vedoucí tým Olomoucké noční ligy a Biomach Hanácké extra ligy určitě bude chtít předvíst to nejlepší, co v nich je, a základna, tak tam je to velká paráda a holky nám běží na fantastický čas. Já jsem moc zvědav, na jaké hodnotě nám zastaví časomíru. 17.21, ale napravo to bylo podstatně rychleji, 16.29. Takže velké jméno ve světě požárního sportu SDH Odry, vidíme fantastické odběhy od základny. Voda také fantastická. Já si myslím, že tady není na co čekat, můžeme to rvát dopředu. Holky vepředu tam budou, čekají na vodu, teďka už to je na městské straty. No a já si myslím, že tady máme vedoucí tým dnešní soutěže v kategorii žen. Ano, 16.52, že konečně jsme se dočkali, to je fantastické 16. Nalevo rychleji, že 6.